Cesta vede autobusem přes Rakousko a Itálii a naše první zastávka je druhý den odpoledne v Pompejích. Jsou nejvelkolepějším svědectvím života římského města a tehdejší kultury. Liparské souostroví se skládá ze 17 ostrovů a ostrůvků, z nichž 7 největších je obydlených. Ubytování na ostrově Vulcano je zajištěno v rezidenci Vulcano Blue. Apartmány jsou umístěny v jednopatrových budovách. Každý apartmán má terasu s posezením a kuchyňkou. V každém 4lůžkovém apartmánu jsou 2 samostatné pokoje se 2 lůžky a společné sociální zařízení se sprchou a toaletou. Soukromá plážička přináležící přímo k rezidenci Vulcano Blue je vybavena lehátky a slunečníky. Rezidence Vulcano Blue se nachází asi 1,5 kilometru od centra městečka. Ve městečku můžete najít všechno potřebné pro strávení dovolené. To znamená, jsou tam minimarkety, restaurace, bary, cukrárny. Je zde přístav, který můžete využít pro dopravu po okolních ostrovech, půjčovna motorek a kol. Zároveň se asi kilometr od rezidence nacházejí 2 hlavní městské pláže, Černák na západní straně a pláž Bílá, která se nachází na straně východní. Relaxovat můžete i v Sirném jezírku. Využívá se k léčbě nemocí kloubního aparátu, revmatismu a artritidy. Další možnost relaxace nabízí nově vybudované geotermální lázně se soustavou 3 bazénů a vyhřívanou příjemně teplou vodou kolem 30 stupňů Celsia. Ti, kteří si nechtějí na své dovolené vařit, si mohou dokoupit polopenzi nebo využít možnosti návštěvy řady restaurací, nabízejících různé rybí pokrmy či speciality proslulé sicilské kuchyně. Svůj pobyt na ostrově můžete strávit relaxačně anebo se vydat na řadu výletů nebo pěších výstupů. Prvním výstupem je krátký výstup na vyhaslou sopečku Vulcanello, která se nachází přímo nad naším ubytováním. Časně z rána, když ještě není takové vedro, se vydáváme na neustále dýmající velký kráter. Výstup trvá asi 1,5 hodiny a naše námaha je brzy odměněna velkolepým výhledem. Z kráteru se kouří a my víme, že se jedná o jeden z posopečných jevů tzv. Fumaroly, kdy horké páry a plyny unikají z puklin v sopečném povrchu. Jedna z nejkrásnějších výhlídek na velký kráter i okolní ostrovy je z místa, které se jmenuje Capo Grillo. Ostrov se dá objet také lodí. Z paluby lodi můžeme obdivovat rozeklané skalnaté západní pobřeží ostrova. Zastavujeme se na koupání ve Venušině lázni. Na nejjižnější straně ostrova se nachází malinká rybářská vesnička Gelso se starým majákem. Asi nejpohodovějším výletem je výlet na ostrovy Lipary a Salina. Jako u všech lodních výletů i tady je možnost koupání z lodi. Ostrov Lipary a Salina se objede z moře a na Salině se vystoupí asi na 2 místech. Zlatým hřebem a asi nejkrásnějším a zároveň nejdelším výletem je celodenní výlet na ostrovy Panarea a Stromboli. Odpolední volno na Panare můžeme strávit několika způsoby. Můžeme se projít nádhernými úzkými malebnými uličkami. Po asi 40 minutách pěší chůze se dostaneme k poloostrovu Punta Milacese, kde se nachází základy 23 domů z doby bronzové. Stromboli, jehož červená ohnivá záře je v noci zdaleka viditelná, se počítá k několika málo činným sopkám v Evropě. Zdánlivě pravidelně kuželovitý stratovulkán se zdvíhá do výšky 924 metrů nad mořem, ale pod hladinou je skryto ještě dalších 2000 metrů, takže výškou své vulkanické stavby téměř překonává Etnu.
Na závěr našeho pobytu nás čeká malý půldenní výlet na sousední ostrov Lipary. Hlavní město ostrova a zároveň celého souostroví je to malebné biskupské sídlo s úzkými uličkami, domy s balkony, s řadami obchodů a taveren a má 4,5 tisíce obyvatel. Hrad obklopuje katedrála svatého Bartoloměje z roku 1654. Západně od katedrály v blízkosti kostela Madonna del Immacolata se nachází archeologický okrsek. Ráno odplouváme z vulkána, zastavujeme se na prohlídku asi nejkrásnějšího města celé Sicílie, Taormíny. Nejznámější památkou Taormíny je řecké divadlo. Poté máme možnost prohlédnout si město jako takové. Naproti domu svatého Mikuláše se nachází nádherná kašna s pitnou vodou. Posledním fakultativním výletem našeho zájezdu je lodní výlet na ostrov Elba. Ostrov je však známý především pobytem Napoleona, který sem byl evropskými mocnostmi vypovězen do vyhnanství, aby odtud naposledy na proslulých 100 dní znovu dobyl Francii. A to už je definitivní konec naší dovolené.